herečka Denisa Fauzerová. Aktuálně film Na střeše, že jo, kde hraješ květinářku. No. Uvidíme tě zanedlouho v Nabarveném ptáčeti, což je velký film. Hrála si drzou princeznu, to je velká slavná role. A potom Femme Fatale, prázdniny pro vás. Provence. Takže ty nejseš taková úplně jako zaškatulkovaná herečka? Ne, a to je právě super, že já se jako nemůžu stěžovat, ale mám toho jako spoustu, no. Takže chodíš na ty castingy, dostáváš ty role, vítězíš na těch castingzích? Moc ne právě. Pro zrovna film Na střeše byl můj první vyhraný casting. Já jsem vždycky třeba... Počkej, kolikátý casting to bylo obecně? Asi 150, já nevím. Ale co se týče opravdu jako herecký role, tak tohle to byl první vyhraný casting. Já jsem třeba vždycky jako šla na ten casting a přímo tu roli, na kterou jsem šla, tak tu jsem nedostala, ale na základě toho castingu mě třeba obsadili do jiné role nebo do potom dalšího filmu. Nebo takhle. A to si opakala, předpokládám. No strašně, ježišmana. No, je to těžký povolání v tomhle, zvlášť pro holku. Že my si všechno jako bereme prostě a ty emoce nějak jako proudí daleko víc, takže... Jako sáhnete si na dno. No. Je zajímavé, že to je možná jediná profese, která si sahá na dno. Jsem nemluvil s horníkem, který by říkal, člověče, mám za sebou 12, sáhnul jsem si na dno, ale herec to... Ten to má vždycky. A to zrovna teda u toho Na střeši, já jsem si jako říkala, jako Jirka Madle je můj kamarád, tak mi to dá, ne? Tak jsem přišla na ten casting a tam seděli sami Jirkovi kamarádky. A to opravdu z toho plakala, jakože, jako slzy? No, jako čím dál jako víc, už se jako si z toho nic jako nedělám. Už se člověk tak jako obrní a už to tolik jako neprožívám, ale prostě ze začátku tak jasně, že to jako člověku je líto, no. Něco se jako naučíš, teď prostě se už trošku jako vidíš v tom, jako to natáčíš, už máš prostě utracený ty peníze, jako co za to dostaneš. A teď to jako nevíde. Co kupuješ takhle za ty honoráře? Já nevím, prostě já hlavně vždycky jako, že mi přijde ten casting, tak já se už tak jako koukat po těch obchodech, prostě co jako krý boty potom. Na premiéru, co si vezmeš? No, jak budeš vypadat na plakátě? Přesně. A pak nic. A fakt pozvánka na další casting. Tak ale zase castingy umíš, jako ne? Ty už máš zmáknutý teda tím pádem. Jak už co to znamená vůbec... umíš? No jakože tam už se jako cítíš jako doma. Tam se člověk nikdy necítí jako doma. To je prostě vždycky, to je jak ve vězení, prostě tam člověk přijde zleva zprava vyfotit, prostě pokaždý říká to samý. Tak se opravdu jako člověk připadá jak někde na trhu s bílým masem prostě. Takže ono to jako není úplně ten casting jako nic jako příjemného, ono je to vlastně i docela ponižující vždycky. Jo. Jako lehce, jo, no. Ale chodíte stejně. Musíme. Tak ale tak dneska už máš spoustu hlavních rolí, ne? Tak dneska už tě budou... Spoustu, ježiš. Tak jedna ne. Není spousta? No není. Jo. Jedna není spousta. No ne, no určitě ne. Hele, a tebe to k tomu... To přijde, no. Hele, a co tebe to k tomu přivedlo? Protože ty jsi ekonomického zázemí, pokud no. Vím. Co? Je, že tady mám rodiče, já jsem právě říkala, že tady mám tu mamku, která bude rozesmívat publikum, protože je trošku... Jo, to jsme se nedomluvili, ale můžete, pojďte. Tak zrovna tady jako vidím rodiče, že oni jsou právě ekonomové, no. Brácha taky. A vlastně jako široko daleko v celé naší rodině není nikdo jako nějak umělecky založený. A co se ti stalo? A tak nějak to přišlo prostě z čista jasna. To. No, já jsem byla vždycky takový jako předvádivý dítě. No. Já jsem byla vždycky taková ta, co si jako nacvičila tu básničku nebo ten taneček a pak vždycky přišly ty návštěvy, když si na to musela jako koukat prostě a tak. No a potom jsem teda měla vždycky jako i dobrý sloh, takže já jsem i jako chtěla být jednu chvíli novinářka nebo spisovatelka. Říkám, jsem mohla no, ale pak taky. Prostě jsem začala chodit do dramaťáku na Gimplu a tam jsem zjistila, že mě to baví, tak pak začaly ty castingy a ty ano. První slzy a až jsem tady. Jsi pustříšný taneč, že si potřebuješ brečet, ale to třeba to u mě funguje spolehlivě. Baby never said v koutě a... Jo, to miluju. To že právě jo? S mamkou na to vždycky koukáme. Hříšný tanec anebo Pretty Woman. Tak to je, když máme jako svoje odpoledne, nedělní a potřebujeme si pobrečet, tak tohle to si pouštíme. No. A to máš jak plánovaně? Jsem moc veselá. No, já jsem právě spíš jako to, se víc jako směju, takže občas si to člověk potřebuje ty emoce jako pročistit vyrovnat kanálky. Prostě, jo, jo, jo. Jako no. Takže už máš za zálohovanou kapitolu na DVDčku. A... Tak no, už přesně vím, prostě jak vchází tam jako, ty se svrátil a tohleto, ten závěrečný tanec, to je naše prostě. No, jedna židle nezůstane suchá. Jedna židle. No,
takže pak tom, když režisér chce, aby si brečela, tak si vzpomeneš na Baby nebo Sejr v koutě a... A je to hned. Je to tam. Je to tam. Rejža, pojďme domů slzy. A Rejža jde. No ale počkej, ty jsi se dostala na Damu, pokud vím. A pak jsem všude četl. No toho, z toho jsme si, já vím, kam směřuješ, toho si, jsme si vlastně teď dělali nedávno s jednou kolegyní srandu. Protože normálně to mají lidi tak, že se prostě přihlásí na tu Damu, teď to většinou třeba ani na poprvé jako nevíde, tak jdou mezi tím na tu vyšší odbornou školu hereckou a řeknou si, že to za rok zkusí znovu. Já jsem na to šla obráceně. Já jsem šla na tu Damu a po roce si říkala, že bylo super to dokončit na té vyšší odborné škole herecký. Ne, mě totiž po roce vyhodili, no, z té Damu. No, a proč? A to já vím, ale nevím proč. A to je právě otázka, no. Já bych tam prej nebyla šťastná. Oni ti řekli, že tam nebudeš šťastná? Jo. A proto tě vyhazujou? Jo. A byla jsi šťastná? Já nevím. Že tě vyhodili? No, v té chvíli jsem byla obrovsky šťastná, no. Protože ono to ještě bylo v červnu, že jo, takže všechny už jako přijímačky prostě jako už jsem nestihla, že bych šla třeba na tu žurnalistiku nebo něco, když tohle to mi nevyšlo. A takže na té vožce se šla jako domluvit, že tam mě jako vzali rovnou a šla jsem i rovnou jako do druháku, takže tím mi vyšli vstříc, takže tím byla pekařina pro mě jasná volba, prostě. Já nechápu, jak přišli na to, že tam nebude šťastná. Já nevím, no. Jako, oni sami říkali, že... Jsi možná moc dívala na hřišní tanec moci brečet. Ale... Vlastně. Takže by to nešlo, nešlo nějaký předmět, nebo? Předmět? Ne, jako mě to asi všechno jako herství mi asi nešlo. Jo, jo. Tak to není zase tak důležitý. Já jsem z ostatních jako předmětů, já jsem měla jako vzornou tu docházku, já jsem měla Ačka i z těch takových těch jako dějin divadla, takhle akorát prostě... Oni i sami říkali, jako třeba u jiných profesorů, nebo v jiném jako složení tvých spolužáků by to třeba šlo. Ale jakože u nás, tak jak my to jako vedeme a takhle, tak my máme pocit, že tě jakoby blokujeme. Že vlastně ty 4 roky, co bys tady byla pod tím naším vedením, takže bych prostě jsme tě jako zablokovali. Což jako bylo takže právě, já když jsem jako přišla z té ekonomické rodiny, že jo, a teď tam prostě všichni jako tam mladý Heřmánek, mladý tyhle ty a všichni prostě z hereckých rodin, nebo všichni to nějakým způsobem to. A já jsem akorát přišla, jsem chodila do dramaťáku na Gimplu a to bylo všechno prostě, co já jsem s tím měla jako společného s herectvím. Takže já jsem byla taková jako, že tam vždycky něco jako předváděli a já ať mě nevyvolá, ať mě nevyvolá. Že jsem se prostě jako fakt možná jako bála se jako projevit, protože v tom herectví to je jako hrozně tenká niance, jestli je člověk jako dobrý nebo není. To je prostě tak strašně jako subjektivní jako pohled na to, že prostě já jsem si říkala jako dobrý den, ne, dobrý den. A furt se tak člověk to jako zkouší a říká si jako je to dobře, je to špatně, furt sám sebe jako pozoruje, hodnotí a takhle. A já jsem furt nevěděla. Dobrý den. Jo, takhle. Jako po rusky, jako jo. Dupnouci. Takže já jsem jako furt jako nevěděla, jestli jako jsem nebo nejsem dobrá a tím pádem jsem se možná fakt furt jako... Ale pak ti na vůžce teda řekl, že jsi dost dobrá. No, tak no. Ne, jako na tak to jsem si... Tak to je náročná škola. Ale to je to, to člověk asi jako nikdy v tomhletom povolání si nikdy si myslím, že nedokáže jako říct, to já jsem dobrá. To jako... Málo kdo možná. Se zdivila, znám herců. Ty říká, já jsem tak dobrý, že mi ještě nikde neobsadili. No ano, pár jich je, pravda, že pár jich asi bude, co jsou jako osoby přesvědčení, že jsou dobrý. Ale to se říká, že herec prostě 2x do týdne odchází do divadla a 2x zase jako přichází. To je pravda, ale že počkej, prostě je to vlastně... Tak končím s tím, nejde mi to prostě. Já ty jsem říkala tu krásnou větu, dřív jsem byla namyšlená, teď už jsem dokonala. Já myslím, že jako herečka budeš asi dobrá, ne? To je super forné, mi se to strašně líbilo. Jo, to je vtip. No. Já to bral vážně. No ne, ale tvoje první role byla Kateřina Horovicová, ne? To je docela náročná role. Je, no. Tam se hodně brečí. Že ti věděli, že hodně brečí, tak říká, ta bude ideální Kateřina Horovicová. Asi, no. A to jste, že jste to dokonce snad hráli v Osvětimi, ne? Hráli, no. To byla síla. Docela. No tak. Fakt jako. Jakou to napadlo, že budete hrát tu tragickou záležitost rovnou v Osvětimi? Ono to bylo v rámci festivalu Devět sil, něco, to je něco nějaké... To je Harry Potter nějaký, pojď dál. Jsou nějaký malíři, ne? Nebo... Devět sil, no to je jenom, pojďme za to. Takže my jsme to schválně hráli jako Terezín, Osvětim a takhle no. Že i v Polsku jsme s tím byli v Krakově, akorát v Německu to nechtěli. Nechtěli jo, ne. Proč? Asi nejsou srovnaný s tím pořád ještě. Jo tak?
No, těžko říct. No a takhle dneska hraješ veselější role, ne? Třeba Barboru Saturnírovi jsem tě viděl tuhle. Já třeba věřím tomu, že prostě člověk si fakt jako přitahuje to co si přeje, takže jako přitahuje, nebo to, co prostě... Rozumíš mi? Já naprosto se orientuju. Takže ty jsi přitáhla prostě Saturnína? Takže já jsem právě jako furt měla tyhle ty, jako ty Kateřiny Horovicelý a tyhle ty, já jsem potom hrála i třeba ve filmu Kolet. Ano, to tam jsem šla hnedka do plynu a takhle. Říká se do sprchy. No. A tak, takže opravdu tyhle ty jako náročný prostě a smutný témata. Já mám vysoký cíle. Takže teď mě čeká představení ta třetí v divadle Mana a tam budu hrát právě takovou jako koketu 20letou. Aha. Co si tak jako hraje proti úkolu. Co si tak jako hraje s asi o 20 let starším jako partnerem svým a je to taková jako taková psychologická prostě mrcha. To byla nějaká Mana nebeská. No a ty jsi hodně tančila taky, pokud vím, a vyzkoušela si všechny možné tance? No. Co tě vlastně asi jo. Asi, že si, jako já u ničeho moc nevydržím dlouho. Jo, já si potřebuju to jako vyzkoušet, a to mám třeba s partnerama takhle. Jo? No. Já vím, že si vyzkoušel asi 11 druhů tanců a s těma partnerama. No a 11 druhů chlapů taky. Jo? Takže ale to... který byl nejlepší, který jako se to jako do tom rytmu si držel nejvíc? Tak ten poslední. Nebo jako... A s tím tančíte jak dlouho? Nevím dál. Počkej, počítáte to na dny nebo na týdny? No já právě to bych se zamyslel, protože to je přesně takový to jako, že a od kdy spolu teda jako chodíme prostě, takže... No to počkej, to vy si neřeknete, to je přece základ vztahu, že se musíte shodnout, kdy budete slavit výročí. No to je základ vztahu z pohledu ženských, no, ale chlapi jasně, no. Právě tyhle ty jako 17. června, tak by to moc právě jako nehrotí, takže jsem to vzdala. Tak vyhledat nějaký data. No dobře, ne, tak ale bavím se s ženou, takže ty tam máš od kdy. Od kdy s ním chodíš? Je úplně jedno, od kdy on s tebou, jako, ale... Já nevím právě. Pár měsíců to je. Jo, takhle dlouhý vztah. Ale mě to zatím vždycky vydrželo 2 roky teda. Já mám taky 2 letky právě. A to je úplně to samé s těma tancema právě. Jsem vždycky něco jako začala. Zhruba když jako už jsem to tak jako pochopila, nebo jako jsem to tak nějak jako uměla. Ty kroky, když jsi pochopila v tom ty tanci? Ty kroky, nebo prostě způsob toho druhu tance. Vedení, nebo takhle nějak, partnera, nějak to jako, jsem to jako pojala už jako za svý, tak pak už jsem zase potřeba něco jako dalšího, no. A ty partneři to vědí, že jako na 2 roky to mají? Vědí. Vědí a to je právě... Teďko, taky. No, všichni to vědí a to mě právě přijde úplně jako fascinující. Že já jsem prostě vždycky... že já jsem prostě vždycky říkala, hele, ale já se jako každý 2 roky prostě s tím klukem jako rozcházím. A oni stejně do toho jdou, protože mají pocit, že vůně budou ty. Který to prolomějí. Který to prolomějí prostě, tu moji kletbu. Jako který no, lepší o to prostě, by mě zajímalo... aspoň 2 a čtvrt prostě. No potom by mě ale jako chlapa zajímalo, od kdy přesně, od kterého dne spolu chodím, abych věděl, kdy mi to končí. Víš, na tramvajce má napsáno platnost do, na kartě. Denisa Fauzerová, platnost do. Trvanlivost, no minimální trvanlivost. Minimální trvanlivost. A te, víš co znáš, to ty potraviny vždycky vydrží ještě třeba měsíc potom. Takže no. U tebe, že by to bylo taky tak jako... Jo, ještě... tak ono to nebylo vždycky na den 2 roky, jako hlavně už je 8. tak to ne, ale jako zhruba to bylo takhle, no. Hele, jak to brali, když to teda věděli dopředu, jako byli s tím smířenější? No já říkám právě, oni jako do toho šli, že prostě, že... No jasně, ale zjistili, že neprolomějí. S nima to vždycky jako vydrží, tak byli smutný asi, nebo... Kdyby to prostě přestane bavit, už to umíš, jako. No, asi. Jo. Jako v té latině, už jsi si zatančila všechny tance, pryč s tím. A teď budeme dělat jazz. No. Franto, končíš. Přesně, přesně tak. Já nevím, prostě to jako ochabné nějak, no. A kdy jim to říkáš? že teda mají jenom ty 2 roky hned nějak jako při prvním rande? Jo, hnedka na začátku. Hned na začátku. Jo. Ahoj, já jsem Denisa, máš to na 2 roky. A to já mám takhle kamarádku, která právě tak jako říká, že jak prostě na začátku člověk taky ten jako atraktivní prostě a jako přitažlivý tím, co dělá a prostě ukazuje jenom ty své kladné stránky, že jo, tak ona hnedka na začátku jim říká, hele, ale když spolu začneme chodit, já nebudu takováhle prostě. A hnedka na začátku je jako upozorní na to, že já umím být tak jako pěkná kráva prostě. Ale kalpec má růžový brýle, 7 dioptrií na každém oku, říká, nevadí, beru. Třeba bude. Ale jinak jako úspěchy máš jako u mužů, jo? Zatím jo, no. Zatím jo, zatím to takhle berou. To nevím, jestli teda pomáhá při nějak při tom seznamování, ale já vím, že ty máš neuvěřitelné schopnosti, třeba jako s jazykem. Jakože to děláš, že to můžu otočit jako tak? Aha. Stačí, jo? Počkej, to jsem nechytil vůbec, co?
trošku to přehraj, trošku tak herečka seš, trošku to do toho dej výraz. Ty, já nepřehrávám. Zpomalený záběr, pak udělám detail. Zpomaleně. Měl jste to? Hele, a jak dlouho jsi to zkoušel, nebo jak tě to napadlo, že? Já nevím, nějak jsem to prostě vyzkoušela a povedlo se. Hele, a funguje to na castingu? Ne. Ne. A na chlapy? To jsou asi jiný typy castingu. Kde by to možná fungovalo, na ty já nechodím. To nechci rozebít. A na muže to funguje? No, to je právě obrovsky trapný. Já nevím, jestli to na mužský funguje. Funguje to? Taky vím, že se ti pletou slova, to jsem se taky dozvěděl. Že si pleteš výtah a autobus. Výtah a autobus, no. Tak jako výtah jezdí takhle, autobus takhle, nevím, co máš za problém. Asi, že oba jezděj prostě, já nevím. A stavěj pravidelně. No. Ale ono to není právě, jako tohle to mě jednou jako napadlo, že právě to je třeba výtah a autobus, protože mě si platí jako spousta jiných těch, ale na tomhle tom je, jako na tom se dá demonstrovat to, jak je to úplně jako nesmyslný, že zrovna tyhle ty dvě slova prostě, já nechápu proč. No. Pletou se mi cizí termity, no. Cizí termity se ti pletou. Takže když mluvíš, to vypadá jak, když mluvíš v cizích termitech? Třeba říká jako bojí se ho jako čert klíště. A takovýhle má, ty jsi chytrý jak Albert Eiffel. To by mě neurazilo. A tak to takhle si to jako pletu, no, prostě. Jo, no my možná se a někdy, někdy já mám občas i takové jako vedení, že třeba teď jsme zkoušeli divadle Kalich, kde tohle to jsem právě jako použila, že jsem jako říkala, že jsem tam hrála takovou holku, která úplně blbá, ale fakt jako tablo ráze úplně. Cože? Jsem to řekla blbě? Zaskočilo mě, já že jsem dobře, právě víš? Chtěla ukázat, že trošku jako nějaký chceš, ten tak termit, že jako umím a řekla jsem ho blbě. Jakože tabula rasa. No dobře, i ta výslovnost latinská tam je. Úplnej Cezar. No ty točíš krásná videa, my tady můžeme zkusit se na jedno podívat, nebo na ukázku z jednoho videa. Já můžu kdykoliv přestat, ale já nechci. Ne, vůbec si nepřibrala. Sníče, kde jako? Jo, to si určitě ven, to ti sluší. Máš tam hezký zadek. Výborný fakt. Ale nemusíš to vařit tak často. Fakt už 40, jo? Ty, ty vůbec nevypadáš. Ne, hele, soráč, já nakonec dneska nikam nepůjdu, já jsem hrozně nachcípaná. No, tak příště, pa. Ne, někdo chtěl zatleskat, chvilku to vypadalo. Pak si to rozmyslel, říkal, zase tak tipný to nebylo, nebudu trapná. Jak je to smutný, že jediný člověk chce zatleskat. Právě když nějaký neúspěšný představení, tak potom jako říkáme, že to se zase bude smažit kapr, že prostě zatleská jenom taky to. A ono, když je to jako šestkrát třeba jenom tak, no nic, dál. Jo. No uvidíme na konci. Co ti napadlo být youtuberkou? Mě to napadlo, protože mi kamarád říkal, protože mi vychází ty castingy, tak jsem si říkala, co bych tak mohla jako dělat. A kamarád mi říkal, že si myslí, že je to něco jako přesně pro mě, až bych to měla zkusit. A že jako mýho věku vlastně youtuberi moc jako nejsou. Takže to už jsou takový, v důchodu, no. Právě, já jsem takový youtuber důchodce. A že vlastně jediný mýho věku jsou ty tři v tom, ne, tři v jednom, ale jedna v tom byla. Už porodila, ale já jsem vlastně hrozně stydlivá. Uh-huh. Já úplně sama čumím, jako jak mi to dneska jako jde. Já taky. Tak říkala, že je skromná, ale dokonalá. Že dneska docela pokračuj, jako mluvím, že dneska i docela jako mluvím, protože spousta herců, a já jsem jeden z nich, to povolání dělá vlastně, že to je jako nějaká jako ochrana, obrana proti tomu, že já jsem vlastně jako stydlivá, tak jako když se schovám za tu roli, tak vlastně to nedělám já, ale omlouvá mě to, že to dělá ta role a tudíž jako se můžu jako projevit a nebát se a být prostě hlučná, trapná prostě a to všechno jako. Takže já jsem tohleto, to youtubování vlastně začala dělat z toho důvodu, že jsem si říkala, tam je člověk jako sám za sebe. Mm-hmm. Že já vždycky, když mám třeba nějakou roli, tak vždycky můžu říct, hele, to takhle bylo napsané. Nebo to tak chtěl režisér prostě. Nebo oni to si stříhali blbě. Prostě je to blbý, ale za to já nemůžu. Jako já jsem tam měla jiný take, který byl jako dobrý, oni vybrali tenhle blbě. Prostě vždycky jako nějaká omluva, ale tady to prostě jako, tady si to jako vyžeru prostě, já jsem si to vymyslela, napsala, natočila prostě a je to jako nějaký můj projev. A tudíž to beru jako vlastně takovou jako terapii.
No můžeme ještě jedno video, že se snažíš ne, opravdu já si myslím, intenzivně. Že už dobrý. V něm bylo hodně trapně, už když jsme to tady jako to. Ne, tady to je lepší video ještě, že jo. To není jako jednoduchý natočit to, že jo? Fakt už čtyři. Ty vole. A ty nemůžeš říct 40? Já nemůžu říct 40. Mm-hmm. 40. Už 40. Tak. Fakt už 45, jo. A teď zatleskali, ty jo. Ale se povedlo. No to mají totiž lidi nejradši, že jo, když někdo něco zkazí. Jo. Tak to mají lidi hrozně rádi, no. To vždycky vidíme jako na tom, na divadle, vždycky, když jako se někdo jako přeřekne, nebo se začne smát, někdo zakopne, nebo tak to vždycky milujou prostě. Ale to ty vole to ti šlo docela dobře. Hmm? Tam si problém neměla? Ne. Jakže to bylo Už čty. To je strašný, zkusí to říct. Už 40? Vrátím diplom, dobře. Tak já nemám dámu, rozumíš, já jsem prostý tady. Fakt už 40? No, ale musím si to takhle jako rozfázovat, to je hrozný. Fakt proč už 45? Já nevím. Protože jsem blbá, no, protože si sama na sebe pletu bič, no. Jo. Vlastně já jsem ještě slyšel, že ty chronicky zapomínáš. Takže jsem rád, že jsi přišla, mimochodem. Ale myslela jsem, že je to od půl devátý, že jo? No, tak jsi zapomněla hodinu, že jo, se podívat na lístek, ale... Já jsem neměla lístek, mě pustili zadem. Jo, vlastně ty jsi, že tady zadarmo, ale... jsem zapomněl. A co všechno jsi schopná zapomenout? Všechno, já nevím, nebo jak, kde jsi to čet, nebo jako v rámci čeho? Tak soukromé informace, ale že dokážeš zapomenout, tak říkám, klíče, všechno no, možný, mobily. To bylo hrozně vtipný, třeba to se mi právě stalo tohleto, že jsem takhle přišla do divadla jednou a kouknu jako do tašky a říkám, kolegyně, prosím tě, mohla bys mi půjčit telefon a volám z toho telefonu, volám svojí manažerce, říkám, Leni, prosím tě, jak mi sem vezeš tu peněženku, co jsem u tebe zapomněla? Nech jí na vrátnici, já totiž, když mi budeš volat, já jsem si doma nechala telefon, takže se mi nedovoláš. A vyprávím to kamarádce a ta říká, ty jo, ještě by si mohla zapomenout klíče. A já, ty hledám už 14 dnů. Že já takhle fakt zapomínám, jako ztrácím, hlavně ztrácím jako spoustu věcí. No. A to se ti stává jenom s věcma, třeba s lidma ne? No, po dvou letech ztrácím i ty lidi, no. Ne, že tady máš přítele, jako aby si to potom vyzvedla na konci, že? Aby si tady nezapomněla. A já mám tady, když tak ty rodiče, tak... Oni ho vezmou za tebe. Já ti děkuju, Denisa Fauzerová. Vezmu to víno tam vedle. Musíš to dotýkat.